Ano, jsme skutečně blízko vás. Provádíme pečlivý servis celého těla či jeho částí pomocí ajurvédské fyziomasáže Data Snehan z prvky chiropraxe a uvolňovacích technik. To vše doplňuje manuální lymfodrenáž. Tato kombinace vaši tělesnou schránku nejen hluboce uvolní, ale též intenzivně detoxikuje. Ajurvédská masáž Snehan je intenzivní a tradiční masážní technika dle indické ajurvédské medicíny. Zaměřuje se na celé tělo a pomáhá obnovit tělesnou a duševní harmonii. Ajurvédská masáž pracuje s 5 základními prvky a individuálním přístupem ke každému klientovi. Tento druh masáže lze vhodně kombinovat s manuální lymfodrenáží pro urychlení detoxikačních procesů ve vašem těle. Naše pravidelná péče vám pomůže znovu nastartovat léčebné procesy vašeho organismu. Empiria Towel, ručník, který dokáže zatočit s vašimi bolestmi zad a dalšími problémy vašeho pohybového aparátu.